a zase zrelaxovat a zase zrelaxovat. A to je místo, kde, když ten kůň mu pracuje záda, když mu nepracuje, jak to nejde, tak je to tvrdý. A když mu ty záda pracují a takhle začnete relaxovat mu do toho, tak ucítíte, že sedíte v něm. Sedíte v něm a jste jedna bytost. A náhodný pozorovatel ale nevidí to, že jste toto. Náhodný pozorovatel vidí, že sedíte rovně, že sedíte, ani se nehnete. Ale to je optický klám, kdy vy vlastně se pohybujete úplně stejně s tím koněm. A to je o tom sednout si do koně. Pokud si sednu na koně tak a necítím to, tak obě ty půlky toho těla mě takhle furt drncají. Furt mě drncají, v tom pracovním klusu je to cítit hodně. Že buď sedím, je to pohodlný, anebo nesedím a drncá to.